Takže já vás všechny vítám na krátké vesnice. Je teda pro maminky, ale nejenom pro maminky samozřejmě. A dětičky si připravili takový malinký přáníčko, myslím, že se jim to hodně povedlo a těšili se na to, jestli se vám to bude líbit. Krásný úděl máte dnes, kráčet s dívkou žít.